Ahoj, tak já vás vítám u nového videa a dneska to jsou teda úlovky z knihovny. A já jsem totiž teďka asi před chvíli přijela z knihovny a tak jsem se rozhodla to hnedka natočit. Mám tady teda 2, 4, 5 knížek a jo, doufám, že se vám budou líbit, já jsem jako z nich měla docela dost velkou radost a docela dost dlouho, jako jsem byla v té knihovně na to, jak já vždycky prostě to mám šup šup, tak jsem tam teď byla fakt hodně dlouho. A dáme se teda do toho. První knížka, kterou vám ukážu, tak je karate. Vy víte, že já karate dělám a teďka akorát tenhle rok jsem to trošičku flákala. Měla jsem k tomu své osobní důvody, ale teďka se chystám zase jakože v tom pokračovat. A já jsem totiž teď přijela z karate tábora a docela dost jsem jakoby přehodnotila svoje názory a myšlení. Takhle vy to asi nepoznáte, ale kdybyste se mnou vedli nějaký další rozhovor o nějaké třeba věci, tak si myslím, že byste to určitě viděli. A chci si to přečíst hlavně z toho důvodu, že tady já jsem se dívala, tak většinu z těch věcí jakože umím, to jsou takové prostě úplně jako základy. Ale máte tu prostě třeba i nějaké rady, tipy, jak udělat třeba ten úder nebo kop, tak aby vám to šlo lehčeji. Takže jako třeba se něco nového i dozvím. Takže takhle to vypadá. A vypadá to strašně hezky, ta knížka. Potom jsem si půjčila knížku Yoga na každý den. Jako já k józe mám takový jako docela chladný přístup. Já jsem jogu zkoušela asi 3x doma. Vůbec mě to nebavilo, protože na můj vkus je to takové hrozně moc pomalé, vleklé a tak. A tady máte prostě jakoby cviky jogy na každodenní život. Když třeba, já nevím, sedíte u počítače, tak zrovna můžete udělat nějaký ten cvik a tak. A je to strašně hezky graficky zpracované. A tak jsem si říkala, že bych jogu zkusila, protože bych mohla od září, bych měla možnost, že bych s karate mohla dělat i jogu. Takže ještě uvidím, jak mě to třeba chytne a jaké to bude. Takže pokud máte někdo třeba zkušenosti s jogou a s nějakým cvičením, které máte na internetu nebo tak, tak mi určitě napište dolů a dejte mi vědět. Další knížka, která není jakože na čtení, tak je japonská mozaika, protože s tím, že teďka jakoby mám takový nový zápal, novou chuť do toho karate, tak mám teďka i takové jako nadšení pro Japonsko a strašně jsem se zamilovala do Japonska. Takže pokud máte nějakou třeba japonskou poezii nebo nějaké japonské autory, taky mi to napište dolů, protože já nemůžu za boha nic sehnat v knihovně. Tohle je jakoby průvodce, cestopis po Japonsku, jsou tady jejich zvyky, tradice, obyčeje, prostě takové jako běžné věci, prostě průvodce Japonskem. A vypadá to strašně zajímavě, je to doplněné o různé fotografie, o citáty, názory, myšlenky a vypadá to strašně hezky. A poslední dvě knížky mám teda jako na čtení, s tou jednou si nejsem zase tak jistá. Je to Deutsch für Detektive a je to teda jakoby německo-česká knížka. Mám k tomu i DVDčko a je to teda jakoby vlastně půlka vždycky je německy a ta druhá je česky. Což já takovýmhle cizím knížkám dávám radši přednost, než teda přes jakoby celou knížku v té němčině. Asi jako nevím, jestli jsem sáhla dobře, protože je to detektivka a detektivky jsou na mě složité už i v češtině a v němčině to bude o to horší, ale já mám v plánu to číst jakože kvůli té němčiny, ne kvůli toho příběhu, ale kvůli němčiny. Takže jsem zvědavá, jakože jaké to bude, zkusím to nejdřív jakoby číst, jestli budu rozumět, no a pak si to překládat, tak jako jsem zvědavá, to tak jakože taková oddechovka, dalo by se říct, no, těžší oddechovka. A poslední knížka, teda, kterou mám, tak je teda knížka konečně na čtení. Je to Zaklínač duší. Já jsem teďka viděla jedno video od Rodav a teď nevím, jestli to bylo v tom jejím novém bookshelftu nebo v něčem. A ona o té knížce mluvila a říkala tam, že se to odhrává v psychiatrické léčebně. A já mám strašně ráda takové jakoby knížky nebo filmy z tohohle prostředí, takže jsem si řekla, že si to půjčím. A vypadá to strašně dobře. Takže jsem na to hodně moc vědavá, akorát jako ta obálka se mi moc nelíbí. Takže to je mých 5 knížek z knihovny dneska. Nejsou ani moc tlusté, většina z toho není na čtení, protože já teďka jako mám v knížkách docela sklus a mám jich hodně rozečtených. Hodně jich mám doma na čtení, takže proto jsem si půjčovala takovéhle jako spíše oddechové. A pak jsem si koupila takovýhle sešit, protože mám v plánu si udělat jakoby svůj vlastní diářo, pomocníko, debelníček, jak se říká. A já totiž mám diář svůj a prostě teďka mám takové jako nadšení a mám prostě v plánu to udělat úplně jinak. Normálně nevěřil byste, kolik stojí takovýhle jako obyčejný sešit, který má 160 stran.
Jestli chcete, tak takový vtip, hádanka, soutěž, můžete dolů do komentářů typovat, kolik stál. A to je teda pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám líbilo, jestli teda máte nějaké tipy na knížky, jak už jsem říkala, s japonském, nějaké japonské autory, nějaká japonská poezie, tak mi určitě dejte vědět dolů do komentářů. Jinak mi napište, jak si užíváte prázdniny, co čtete, jak se máte a budu se na vás těšit zase příště. Ahoj!